Tak, já se na to vyseru. Pardon, teď to tam bude. Já jsem chtěla, že... No. A... Tak, ještě jednou. Tak, technika je dobrá teda, fakt jo. A další nemocnej. Tak holky, já to teď nevím, kam to dám, aby mi to zase nevypadlo, protože nahrávám na to a jak se o to opřu, tak vypadne mě všechno. Ahoj, Lucko. Ale ahoj. Taková kontrolní otázka. Dávala jsem to do skupiny. Jste už astroložky. Pro příště. Příště tak za těch 14 dní si vyberte něco, co vám ještě nebude jasný z astrologie, aby jsme to procvičili. Ale kontrolní otázka. Teď bylo minulej, nevím, jestli to ještě furt je, já jsem se teďka dlouho nekoukala, ale byla konjunkce, protože jsem to dávala i do skupiny k nám, jako ta astrologie hrou, konjunkce, slunce, Pluto. Co vám to říká, když se na to tak... Konjunkce, slunce, Pluto, hodně se o tom psalo. Co vám to říká? Lucko. Hele, v klidu. No ano, je to splynutí. Jako, oni se ty planety jako postavili, tam je těch nějaký, ono je to do těch 15 stupňů, prostě se postavili tak, že se jako k sobě přišmrdli. Jo, hlavně ať se milátka neptá na žádný splynutí žádných horoskopů, protože to tudy cesta nevete. Máš tam slunce, Lucko, a máš tam Pluto. Poradím. Slunce je dominanta, svítí, jako to je takový to hlavní, a Pluto je takový to pomalý, takový ten... No, že bude mít vliv na lidi, nebo na... Je to taková ta generační, nejpomalejší generační planeta, která jde pomalu, ale když někde se objeví, tak to třeba je takový boom. Tak co to jako znamenalo? Já to teďka cítím. Že se vynoří na povrch prostě takový... No osvítí něco, co je schovanýho, protože splynulo se sluncem Pluto, jo, v té konjunkci. Tak a máme Romču. Tak nám osvítí něco, co byl schovaný, protože to Pluto je takový to pomalý, jo? Jsi chtěla ještě něco? Takhle jednoduše si to řekněte, jo? Vyjde to prostě na povrch. Ano. Co tam je špatnýho. Ano. Pluto je pomalý, generační, u Pluta se neříká, jako máte to tam, já to četla, v jakých znameních, nebo ve znameních, co znamená, ale klasický astrologové berou už jenom domy. Když někdo, kdo máte Turnovskýho a takový, tak tam už jsou jenom domy. Ale to znamená, když byli v konjunkci, tak jako, že se spářovali, když to vezmu, to má trošku a takový ten abdok toho sexu, ale prostě jsou takhle, jako jednu ruku bych měla planetu a druhou planetu, a oni budou v takovém zákrytu, když to řeknu, tu konjunkci, jo, tam je těch 0 stupňů, jo, nedělají žádný úhly, je to 0 stupňů. A když oni jsou jakoby spárovaný v té konjunkci, tak slunce je dominanta, která jakoby všechno, to je ta autorita a taková ta, co všechno osvítí, jo, trošku jsem to použila i tarot, když už vezmu, jo. A k tomu to je to Pluto, které je takový nenápadný, jak je pomalý, tak ono všechno jako pomalu všechno určuje. A když byli teďka v konjunkci, tak vlastně to, co bylo schované, nám vytáhlo na povrch. Jo? Vidíte, ono to je teďka docela vidět. Jo? I když, ještě nevím, jestli jsem vám to říkala, když jsme brali aspekty, i úplňky jsou, u slunce v tom úplňku je 2,5 dne, než se posune, že jo, a než začne buď padat, nebo zase dorůstat, to je jedno, většinou po úplňku padá, že jo, do novoluní. Tak teď bylo, myslím, v pondělí byl úplněk, že jo. Tak když takže to znamená luna. I
po úplňku nebo po nějaký tyhle konjunkci ještě může ta energie, i když už to odešlo. Už tam vlastně na ty nebeský báni, už ta konjunkce úplně odešel, už půjde k novoluní. Ta energie toho ještě může 2-3 dny trvat. To neznamená, jako bych řekla, jako byste byli takový jako neskušený astrologové, můžou říct, ej chuchu, už konjunkce odešla, nebo ten aspekt. Nebo už je po úplňku, když vezmu třeba úplně, který byl v pondělí. Ale ještě taková ta energie, tam může ty 2-3 dny být potom, než, když to skončí, jako jo. Když už se to, jsme to řekla, rozpojí, jo, zase to bude do nějakého jiného postavení, jo. Takže to bylo takový, my se teďka už budeme bavit, protože už jste trošku profesionálnější, co zrovna je. Nedělejte to tak, že to prostě jako je něco hroznýho, těžkýho, jo. Vždycky si řekněte, třeba konjunkce, splynutí a splynulo nám slunce s tím Plutem. A teď si vždycky kouknete, co znamená slunce a co znamená Pluto, jo. A pak si to jenom tak jako, tady už nemusíte třeba u karet, nebo tam hledáte příběh, ale u tohohle můžete trošku i toho rozumu používat, jo, ono i nakonec to vycítíte a můžete intuici taky používat. Takže asi takhle. Pak mám teda připravený ty horoskopy zajímavý, co jsem si vytáhla. A já půjdu, rychle projedu ten kvíz. Problém zemských sektorů. Zemské sektory byly domy. Holky, já jsem vám to tam dala a pod to jsem vždycky dala jako to, co to znamená, jak se to říká. Ono to třeba v nějakých knížkách, nebo o tom se nebudou tak ty lidi bavit, ale někdy, jak se to všeobecně nazývá, tak proto. A kdybyste byli jako třeba takový laxní a třeba trošku jako, jak bych řekla, lenivý, jo, tak vás muselo napadnout, že pod znamení dám ty archetypy, že to jsou sluneční znamení, pod ty planety, ty energie naší osobnosti, že dám, co to je, jsou planety, a pod to ty zemský sektory, že dám domy, jo. To bylo, jako já jsem myslela, že vás to třeba napadne, no ale tak, že jo. Tak jedu. Počkejte. Jedu a začnu ten kvíz. Počkejte, já si to musím najet. Tak. Takže jednička, to jste měli všichni dobře. Je to rak, potom je tam pana, bík, střelec, vodnář, váhy a štír. Tak, napište 2-3 slovy znamení pany a jaká planeta se k němu řadí. To jste měli všichni dobře. Pana puntičkářka, taková jemná, jak bych to řekla, jemná, něžná, takový tam ty paně vždycky jde o, jak já bych to řekla, u pany, ještě, to se mně líbilo, jak to třeba i napsala, teďka rychle, to chci říct, jak to napsala Luzka, že já si žiju s panou. Pana vždycky, samozřejmě pořádná čistota, to je vždycky od ty paně půjde, ale ona, jak dělá ty detaily, taky vždycky to důležitý odejde, jo, ale mysleli jste to tam dobře a přiřazuje se k němu Merkur, k něj planeta Merkur, to je důležitý, co potřebujete vědět. Tak, jedeme dál. Beran. Tam je to jasný, novorozenec z zodiaku, všechno začíná, aktivátor, on je takový aktivátor, že všechno začne, chce být první a je taková ta energie, u něj je takovýho výstřelu, bych i řekla, protože vždycky začíná s tím vším, začíná se od Berana. Planeta Mars, napište 2-3 slovy charakteristiku střelce a planeta, která se k němu řadí. Takže střelec je takovej, já bych nazvala střelce, že to je tulák po hvězdách. Jo, teda není tam, třeba, myslím, že si jsem tam koukám, jestli jsem dávala váhy,
nedávala. Je to úplná protipoloha váha. Jo? Váhy vážej, diplomatický, střelec není diplomatický. Linda Kudmanová říká, že když chcete vědět pravdu, běžte za střelcem, to tam píše. A já bych ještě o střelci taky to je zajímavý, on teda, jak má připravený ten touc, je to kentaur, jo? Tak on střílí ty šípy, tak jeho pravda je nemilosrdná střelce, jo. On by měl, u něj by nemělo říkat 2krát měř a 1 řeš, u něj by to mělo být 10krát, milionkrát, ale on to není schopný udělat, jo. On je taková ta svoboda, on se bije za pravdu, za všechno, protože měla jsem kolem sebe hodně střelců a je to s nima teda někdy problematicky, řeknu vám to na rovinu. Planeta je Jupiter. Charakteristika znamení býka a planeta. Tam je to, řeknu hned planetu, to je Venuše, no býk, no, pohodář, na prachy, jo, to je ten by se furt živil. Ten se takový, prostě v jedné knížce je napsaný, to se mně líbilo, že jako v klidu, než si se pohne, to taky chvíli trvá, jo, ale nesmíte ho rozzuřit, ale že si se sní tu kachínku, že si sní tamhleto, si stíže už trošku jako při těle, že by to neměl, ale jemu to je jedno, hlavně, že se nají, jo, hlavně, že má uspořený nějaký ty finance, byť vždycky ke konci života sežene nějaký finance, ale nesmíte ho rozzuřit. Jediný, on je strašně hodnej, poctivý, ale nerozzuřte, to už je potom korida. Červený prapor a je to, jo. Takže býka bychom takhle měli, protože si žila jsem s býkem, takže vím, a matka je býk. Další. Napište 2-3 slovem štíra a jaká planeta se k tomu řeší. Já budu říkat planetu rychleji, to bude hned. Takže ta je, u štíra je to Pluto a štír je hloubkovej. Štír je taková transformace, samozřejmě jak je to vodní znamení, tak on jako má tu takovej ten bod, jak on tam má v sobě trochu toho jedu, tak on vždycky tak jako střelec lítá, jo, ten vystřelí ten šíp, ale štír je to cílená bolest taková, jo, ale je tam regenerace, štíry jsou dobří léčitelé, jo, musíte mu ho pochopit a štíř, říká se o štíru, že by byl dobrý špion, protože on o všechno zví, ale o sobě nikdy nic neřekne, jo, to je taky zajímavý se štírem a štír, taková, jako on je takový, že chodí do té tmy, jako všude si přečtete sex a já nevím, ale když už tak hloubkovej sex, jo, ale je tam taková já říkám, to se mám takový pořadkadlo o štíru, že když štíři něco regenerují a čistí, že vy to vezmete někde do hlíny a on to vezme až do středu země, on to vezme do hloubky, jo. Vždycky je u něj taková velká hloubka u toho štíra. Další máme lva. Takže lev, to je jasný, že je to slunce, řeknu tu planetu hned. Charakteristika, tam je ta dominance, jo, tam je to vládnutí, protože je to král zvířat, tak on vždycky bude jako kynout. Oni i ty lvy mají ty takový i delší vlasy, oni mají tu svoji hřívu, jo, ale oni jsou dobrosrdeční, velkorysí, ale nikdy je nesmíte přerůst, jo. Je tam i taková ta hravost, protože to je vidět třeba, když se kouknete na nějaký dokument o lvu, tak oni si hrajou, jsou takový, jo, ale nesmíte je přerůst. Prostě tam se musí na tohle si dát pozor, jinak jako lev je taky takový ten majestátní. Teďka to poslední je kozoroh, to je zase vůči všemu taková taky abnormalita, to je naše taková koza. Kozoroh je Saturn, že jo, planeta, to řeknu hned. A kozoroh je, všude máte kariéru, on je takovej jako křečovitej a takhle kozoroha taky, protože mám ascendent kozorohu, tam je to taky zvláštní. Kozoroh jde za kariérou, za penězma, nejpracovitější jako býk a kozoroh jsou nejpracovitější znamení zvěrokruhu. A je tam ještě taková, že on si dává pozor,
Jo, má takovou tu tvrdou skořápku, jako když si představíte, někdy je dobrý, když se ještě jste nechápali k znamení, tak si představte přímo to zvířátko. Jak se vám třeba říkala o tom býku, tu arénu třeba, jo, nebo o tom beranoj, který letí, on má jenom ty rohy a furt letí a letí. Teď jsem vysvětlovala před chvilkou toho lva, zase tu dominanci, jak on vládne, ten král těch zvířat. Tak u toho kozoroha to je taková ta koza, která leze po těch skalách a musí dát pozor, kam vleze, jinak by spadla. A on takhle tu charakteristiku na toho člověka, on taky tak jakoby našlapuje ten kozoroh, aby věděl, kam je taková, já jemu taky někdy kozorohům říkám, šedá eminence. Takovej kardia rešerie, to byl kozoroh, jak prase, to můžou právě být ty politici. Teď si nemůžu vzpomenout, Lucko, pomoz, seš ty Francii, jak se jmenoval ten, jak vyhrál ve Francii druhý světový války premiér. De Gaulle? Myslím, že, ne, počkej, ne, tak jsi to spoluzila z Anglie, jestli to nebyl. Jo, Churchill byl kozoroh. Jo, tak jsem si to spletla, pardon. Možná, že de Gaulle taky, ale jsou to takový ty kozorozy, který jsou tvrdý kozorozy, který jsou bez předsudku. Jako rád, kdyby měl řešit, já nevím, hodit někam bombu, tak to v životě neudělá, ale kozorozy to udělají, jo. Myslím, že to byl Churchill, já už jsem teďka taky trošku zmatená. Takže kozorozy jsou takovýhle, a myslím, že i ten de Gaulle, jak ty říkáš. Tak, teďka, jak se nazývají úseky ekliptiky, jimž postupně zdánlivě prochází slunce, jejíž roční pohyby naznačuje obecně lidstvu i světu společné vlastnosti nebo i ide archetypy. Kdyby tam stačilo to poslední ty archetypy, tak by vás všechny nazvali, že archetypy, to jsme se teďka bavili asi o těch 5 nebo kolika ti jsem teďka vysvětlila znamení. Jsou to znamení zvěrokruhu. Ano, tam ty byste tam napsali zodiák, znamení zvěrokruh stačí. Někdo to tam měl špatně, ale všichni jste to jakž tak pochopili, tak to dál už rozebírat nebudu. Tak, 10. Jak se nazývá průsečík ekliptiky, který naznačuje, jak fungujeme ve společnosti, hlavně jak se budou vyvíjet mezilidské a partnerské vztahy a co máme se naučit zejména v rámci vztahu. Vztahy a partnerské mezilidské vztahy jsou vždycky proti ascendentu, takže je to descendent. Někdo tam, nebudu komentovat, někdo jste si to spletl. Samozřejmě, že je to v opozici. Uvědomte si, že ascendent je já. To je nejosobnější místo toho, co jste prožili, protože tím ascendent vždycky začíná ta hodina. Proto musíte vidět tu hodinu a to místo. A je to vlastně, dalo by se to i srovnat s 1. a 7. domem, protože u ascendentu vám začíná 1. dům, co jste psali jako dom, jste všichni napsali dobře. 1. dům je já, co já v sobě mám, jo, a descendentem vám začíná 7. dům, což už není já, ale jako ostatní, ty vztahy s lidmi, proto to bylo descendent. Budu to dál rozebírat. Jak se nazývá průsečík ekliptiky a místního poledníku, který rozděluje horoskop a určuje náš původ, představuje poměry v našem domově, také poměry našich rodičů, našich prarodičů, naše poměry ke konci života a v pozdějším věku. Všichni, co jste napsali IC, jmenuji Koeli, udělali jste dobře. To jsem jenom, tyhle ty boty jsou doopravdy důležitý, proto vám to tam dávám, možná, že se opakuju, ale tohle jste ale všichni napsali dobře, jo? Tak, teď jdeme teda k planetám. Napište 2 nebo 3 slovami charakteristiku Merkura a k jakému znamení se řadí. Já budu řeknu hned znamení, abych se s tím To znamení je to Pana a blíženci. Protože máme, tam jste někdo zapomněl, ale máme jenom 10 planet. Třeba ještě se najde. V Kuiperovu pásu se říká, že jsou další 2 planety. Ale zatím se našlo jenom 10 planet, již teda jako nebeských těles. Pluto není označeno jako planeta.
A proto se musí, v roce 2006 to astrologická společnost odsoudila nebo vyškrtla, ale to nebudeme řešit astronomii. Jo, takže k tomu Merkuru jsou, tak teď jsem se zblbla. Merkur jsou to blíženci a jsou to váhy. Když jsem říkala panu, bylo to špatně. Tak, a Merkur, já ho mám za kecálka, poslal Bohu, je to taková ta komunikace s ostatníma, jo, proto jsou tam k tomu ty blíženci, jo, ještě vždycky, on je taky hodně bývá tady jsme se bavili o té konjunkci, on bývá hodně spálený, protože jak on je blízko toho slunce, tak většinou, možná někdy je posunutý, to záleží, jak jste se narodili. Já ho mám zrovna spálenýho, jo, protože já ho mám úplně skoro v konjunkci na slunce, protože samozřejmě vždycky budete mít kolem slunce někde v horoskopu Merkur, jo, protože je hned první od slunce, jo. Ale někdy podle toho třeba večer, nebo to tak může být posunutý do nějakého domu a někdy vám pomáhá ten Merkur, jo. Tak, další je tady Jupiter. Takže Jupiter to je střelec, to jsem už říkali u těch znamení. A jeho charakteristika Jupiter, že je největší ve sluneční soustavě, tak ano, nazývá se velkém štěstí. Jako vždycky by vám měl pomoct. Holky, teďka je Jupiter, myslím, v Bíku, ale co mám zkušenost, a to už jsem zažila, dělám to 15 let, tu astrologii, když máte v nějakým svým, třeba tady mám 2 blíženkyně, tadyhle mám vodnářku, to měla minule, před 2 rokama měla Jupitera ve vodnáři, tak jak se dostane Jupiter do vašeho znamení, vašeho nativního, já nevím, já jsem ho měla před rokem, kdybych měla Jupitera v rybách, vždycky, jako oni vám řeknou, každý astrolog napíše, že když bude Jupiter ve vašem znamení, že úplně jste na tom úplně úžasně, že vám všechno přijde. Jo, že prostě jako teď přišel Jupiter do vašeho znamení, co máte, když jste se narodili, ale nevěřte tomu, mám zkušenost s tím, že jak se posune Jupiter, záleží potom, jak to budete mít v horoskopu a v tranzitech, ale vždycky přijde nějaká změna u vás, jo, vždycky nějaká změna přijde, jo, většinou nějaká pracovní, nikdy to, a moc to není teda jako do změn partnerských, většinou je to práce nebo nějaký stěhování nebo něco. To už jsem zažila taky několikrát. Že budete číst nějaký, jako tam psala jedna astroložka, když čekala, že ona byla beranka, že jí přišel Jupiter do beranu. Wow, já budu mít Jupitera v beranu, já se z toho ale vždycky přijde změna. Vždy přijde změna. Když přijde Jupiter do vašeho znamení, samozřejmě je tam rok, jo, pak se posune zase do dalších znamení. Takže to bychom měli Jupiter. Venuše, takže Venuše, to je ten bík a to je ta pana, kterou jsem zblbla. Ale Venuše je to Venuše lásky. Jupiter je velké štěstí, expanze, někdy se to může přehnat. A Venuše se říká, že to je menší, jako malé štěstí. Venuše většinou je to ta ženskost, jemnost, krása. Většinou, když je třeba teďka nastal v roce 2024, je rok slunce podle Heidelské řady. Takže se zase